Tak trenére, vítáme vás u hodnocení zápasu Řepov Krnsko, výhra. Tak překvapivá samozřejmě, jeli jsme sem s defenzivní taktikou, změnili jsme rozestavení na 4-5-1. Samozřejmě jsme věděli, že Řepov dostal minulý kolo 3 červené karty, takže jsme zkusili hrát odzadu, zodpovědně. Myslím si, že i první poločas byl dobrý, měli jsme 100% gólový šance, jsme šli třikrát sami na bránu, neproměnili jsme to. Kluci z Řepova taky měli nějaký standardky, hodně házených autů z boku, propadávalo to tam, ale poločas 0-0. Do dripu jsme šli s tím, že opět budeme prostě pokračovat v tom hrát odzadu na ty breaky. Bohužel jsme tam jednou udělali chybu, takže jsme dostali na 1-0. V zápětí jsme vyrovnali na 1-1. Zase to bylo jako na houpačce nahoru dolů, chyba při odkopu. 2-1 jsme prohrávali, tak jsme to otevřeli už na 4-4-2, dali jsme na 2-2. A zase jsme to stáli na 4-5-1, protože si myslím, že by bod byl zlatý, ale povedly se nám standardky, kdy prostě jsme si řekli o tréninku, měli jsme minulý týden ze zápasu videorozbor, takže jsme hráli standardky na přední tyč a podařilo se nám z toho vlastně vstřelit branku na 3-2, pak Lukáš konečně to prolomil na 4-2, takže zlatý body od prvního manšaftu tabulky, myslím, že tady s náma nikdo nepočítal a jsou to fakt zlatý body pro nás. Takže gratuluju k vítězství. Děkuju.